Tomi Harat a Dima Mausa a jejich dvě dcerky. Do Česka, konkrétně do Hradce Králové, utekli ze Sýrie. Válečný konflikt v této zemi vyvolal jednu z největších humanitárních krizí současnosti a také největší uprchlickou vlnu od druhé světové války. Paní Dima je farmaceutka a v Sýrii měla svoji lékárnu. Válka jim zničila nejen podnikání, ale výrazně zasáhla i psychiku. Společně s rodinou se proto rozhodli rodnou zemi opustit. Moje lékárna hotovo, kaput. Situace je taky těžká v Sýrii. Nemáme elektrik, nemáme voda, nemáme nic. S nejmenší dcerkou v náručí a jen základními věcmi se dostali do Švédska, později do uprchlického tábora v Česku a teprve poté do Hradce Králové. S osudem se snaží bojovat. Za pomoci diecézní charity i centra pro cizince se zapojují do života u nás. Dcery chodí do školky i školy a nejmenší Hala za necelé dva roky pobytu zvládá i české písničky. Kukačku už nekoke, má panenka neplakej, kuku. Kuku, kukačku už nekoukej, má panenka neplakej. Pan Rami v Hradci Králové začal i pracovat. Do Česka přišli ze Sýrie i další členové jejich rodiny. O návratu zpět do rodné země ale mají jasno. Návrat se konat nebude. Hradec Králové berou jako životní restart. Asi ne, protože já myslím, já a moje rodina jako starting život tady. Tvoje dcera taky mluví češtinu a moje práce. A tam, když já jsem pryč na Sýrii, všechno moje práce, moje domů, všechno není kaput. Tady startuje nový život pro mě, rodina tady. Do života v Česku se aktivně zapojila i 11-letá Natálka. Chodí do školy, nejlépe z celé rodiny mluví česky a má řadu dalších aktivit. Chodím na flétnu, hraju na flétnu a do keramiky a do hudební kroužek a vyšívání a to je asi všechno. Jediný, kdo ze širší rodiny v Sýrii zatím zůstává, je maminka Ramiho. Všichni se teď snaží, aby i ona přicestovala do České republiky. V Sýrii máme jenom ještě maminka. Moje tatínek přišli tady v Hradec Králové, taky nový. Jenom moje maminka, a já doufám, moje maminka přišla tady. My jsme dělat papír. Já mám radost tady, protože já doufám všechno lidi, všechno speciální, všechno kamarády, protože je tam v Sýrii život těžká. Původně žili pár kilometrů od Damašku a město Hradec Králové vůbec neznali. Teď ho berou za svůj domov. Celá rodina se shodla na tom, že nejdůležitější, čeho si váží, nejsou materiální hodnoty, ale klid. Líbí se mi Hradec Králové moc. Všechno ve klid. Všechno blízko taky. Taky naše ulice je krásný, škola je krásná, máme kamarádi, hodně kamarádi a krásní kamarádi.